Mám traktor a dnes společně s Pájou. Čau, Pájo. Čau. A dneska tady budeme vyjíždět mamčinat s traktorem. Já bych to nějak jako nezdržoval a šel bych rovnou na to. Toto sérii už určitě znáte. Je to myslím třetí díl nebo kolikátej. Nevím. Počkej, kam se ještě musím převlíct, jo? Já nejsem pořádný jako řidič traktoru, čekej. Kde mám farma? Yes, kámo. No nic, jdeme na to. Nebudeme to zdržovat. Bude nám to trvat dlouho, protože ten traktor vůbec nejede. Jdem na to. Ještě neviděl předchozí díly, tak se na to můžete podívat. A Pájo, mě už to vůbec nejede. Zatlač, ne? Zatlač, to co tě platím? Testice? No nebo no. Ale kapiš, tě budu těch kol, takže místo tebe totálně šrotovat a tebe to vůbec nepotlačí. Mě to náhodou tlačí dost. Chce rozsvítím naše dálkovky. A tady zasnu úplně, o. Lepší to bude s těma dálkovkama. Budu líp vidět na kamínky a na ty brambory, které mám zhodat. To vyjedu, jo? Ale tak ve snu. Dobrý. Jo, přesně, dobrý. A já už to nezvládám. Pa mě to nejede. Děkuju. Teďka to bude skopečka, teďka to posviští. Uj, no. Ruce nahoru. Jedem. Já jsem zpomalil. Teďka se tady, ou, teďka se dáme naši oblíbenou Andrejovu Babišovu specialitu, pokud bude pájo. Ne, ej, to je v pohodě, dáme Andrejovu Babišovu specialitu, okej. Okay. Aha. Jen se rozjedu tady odsaď. Andrejova Babišova specialita. Nečekám, kámo, já už jedu, protože podívej se, kámo, jakým jedu tempem. Jedu. Tyjo, kámo, jsem rychlej. Sice to trošičku šrotuje, ale nevadí. Dobrý. Počkej, teďka mě nešrotuj, prosím tě. Dobrý. Teďka bych zase potřeboval trošičku pošrotovat do toho kopce. Teďka to nevědem. Ne, dobrý. Tlač, traktore! Traktor! Dobrý. Kebo tam sedíš jak pantáta, ne, v tom traktoru. O ne, počkej, velký špatný, kámo. Jedu, dobrý. Sice jsem chtěl červený traktor, ale tak lepší než nic, co? Jeď trošku! Já se snažím. Já tady zase jako brambory, víš, nechávám. Já jen tam jdu na mamuči dát zhodat pole. Minule jsme tam měli prodat tacos. Předminule se Sebíkem ještě jsme tam měli učit vojáky skákat s padákem. Děkuju. Pustně, počkej, přestaň. Koukej, jo? Koukej se úplně na tu akceleraci, jo? Jo. Jsem se rozjel přes ručku, ono to se jako rozjede celkem rychle. Myslím, jak to se mě přestane dotýkat a mě to bez pomalý brutálně vždycky. No makej. Možná aspoň v půlce? Ne. Kámo! My jsme teda na poprvý, kámo. Jestli ne, tak kam to nečvituju, jo.
Jak příště bychom to mohli... Počkej, počkej, ne, ne, ne! To je zapeklitá situace. Já to zvládnu, to protože... Já to zvládnu. V pohodě. Pán Víča, jsem dobrý. Já musím být 90 stupňů. Kamečka, mám nápad. Jak jsem si myslel, že mi spadlo GTAčko. Myslíš nebo myslel? Myslel. Dobře, já si musím vypnout světla, ať něco vidím. Ježiši, kamo! Hej, sorry, ale těch 90 stupňů, jo, tady už jedu. Já to nějak zvládám, pán, to je v pohodě. Vůbec se nemusíš pát, jo. A ty, ty kam to krásně šrotuje. No to vůbec nejde, kámo. A to se. Musím vydržet, protože já mám tu zpátečku lepší než... Dobrý, už jedu. Nejedu, jedu, nejedu, jedu, nejedu. Tam už letím. Já si... to fakt nic nevyjede. To je pan zatím nejtěžší auto. Nevím, teďka nevím, co jsem to říkal nebo ne, příště asi já budu tlačit. Pán si to taky zkusí vyjet, ať to vidíte i z druhého pohledu. Pak tlač, ne trochu. Kamo, já už jsem dosral. Jak jsi to dosral, prosím tě? Protože ty... No to nevědu, že jo, bez tebe tady tohle. Ne? Tak je to boostlo, to je dobře. Kamo, ale on to boostuje to, jak jako do sebe prostě... Já se šrotujem, tak on to hrozně jako zrychluje. Kam tam je vršek, chápeš? Jáš, ty dežu. Kam, jakože, ono to není moc příjemného, víš, protože ty když vyjíždíš vlastně na ty kola, tak, dobrý. Ty když vyjíždíš na ty kola, tak mě to prostě jako, jak kdyby šrotuje, že jo, a mě to zase samo zatáčí, takže to strašně taky... Co to sakra bylo? Dobrý, zvládám, všechno zvládám, všechno je pohoda. Nic říkám. Tak nějak to tahám, je to v pohodě. Čopá, jak se máš? Jo, kámo, a tady úplně nahoru. Tak nic, tak jsem si lehnul, kámo. Polož to nebo si lehnu, pojď, kámo. Pojď ještě do. Berlíne. Hele, kámo, já se potenciálně rozjedu, kámo. Polož to nebo si lehnu. Jak stál na stav a já stál úplně. Počkej, mě to nejde, musím nastav. Co děláš? Okej. Já jsem ready, jo? Já taky. Jedu. Zaber. Jo, kam to je, jak když táháš tu střechu do kopce, jo. Jo, tak já jsem se něco zasek. Kámo, jsme tady. Kámo, tak... A víte, když jsem vtipný? No. Druhý díl se mnou a zase řídíme auto jenom pro jednoho. Jo, no. A jo. Jaký máš nápad? Ale já jsem připravený na sjezd. Taky. Ty brambory jsou držené. Ne? Já nejdu s tebou kam. Kudy to vezmem? Ale víš co, pojď za mnou, já vypnu světla. Stejně se mě rozbijou. Svojím budu šetřit baterkou. I když to vůbec nedává smysl, co jsem právě říkal. A jedu kolej. Kam jako ono to moc nejede. Letí. Mouch.
Kamera, to ten zážitek to celkem. Já jsem si takovou jednu hodně špatnou věc. Hej, jinak jako... Pájo. I am stuck. Ne, tak dobrý, už jedu. Kam, já jsem to byl přímo na kopu, to mi ten nic neudělalo. Já vím, tak ono to nebouhne, když je to tvoje vlastní auto. Nebo jako moje prostě auto, víš co, když to auto nějakého hráče. No, když je to, auto nějakého hráče, tak i tvoje, tak ono to nevybouhne. To jsem tak nějak jako zjistil, pokud to není z ulice, tak to prostě nevybouhne. Kamo, to je rychlost. Kamo, tady Franta Dan, tak překonal kámo rekord rychlosti traktoru, kámo. Vidíte se na mě, kamo, jak to se vyšší. Čekaj, já tě pustnu? Ne, já jsem se vedle. A teďka tě zal... Au, kámo. Hej, kamo, já mám polovinu životu a měl jsem předtím plný, když jsem měl neumíčený, jak myslím. Kamo, chceš ještě tvoj starý, třeba to narovím? Ne, kamo, počkej. Vlak! Já jsem chytil ten správný grip, kámo, počkej, koukně se, jo. Vlakaj, tady vlak, ale! Já vím, jak ti ukážu ten správný grip, jo, toho traktoru. Musíš, tak koukaj se, jo. Musím nechat pořádně tlačit, kámo. Já jsem pod sprzem. To je taková pohoda, tak kdyby se nic nedělo. Kámo, já jsem rychlejší než ten vlak. Tak nejsem. Kde jsem? Nejsem. Jsem? Nejsem. No nic, ale pájo, já tady mám ještě nějakou práci, jo. Tak prosím tě vydrž, holku. A či jdeš po, už o raném poli? Já nevím. Hej, kam co děláš? Kazíš mi úrodu. Čekaj, jo. Je tady bydlíš, co? Ano nic, tak toto je pro dnešek všechno. Jo, zase to bylo kratší, ale tak nedá se nic dělat. Prostě jsme to dali, protože jsme to moc dobrý, že jo, pánu. No a uvidíme se u dalšího dílu. A mějte se zatím hezky a čau. Pojď přetlačovanou. Hej, pojď přitlačovanou, mě zjímá, kdo vyhrává. Počkej, kámo. Počkej, já tak musím vyšplát ten kopec. Jedu, jo, vyjel jsem to. Kámo, ještě nápad. Pojď přitlačovanou. Ne, počkej, kámo, to ještě nějakou práci. Jo. Sorry. No, prostě se s ním směř, prostě jsem lepší tlačák, kámo. Počkej. Já počkám. Pořád tlačím. To je jedno, že nejsem z reaktoru, pořád tlačím. Kámo, to je tak strašně po... Je to rychlý, kámo. Kámo. To tom se jako je, pojď přitlačovanou, vidíš, jak blbej pocit to je. No. Počkej, musím pojď. Pojď naproti mě. Ford Traktor versus Raptor. Teda, Traktor versus Ford Traktor. Tři. Jo, tak ber. Koreli. Jo. Dobře. Tancuj. Proč tancuj?